Ahoj, všichni vás vítám v Hermits Talks. Dneska tu máme hosta Radovana Vávru, což je investor, vystudovaný ekonom a jak o sobě rád říká, primitivní antikomunista. Budeme se dnes společně bavit o hospodaření s penězi, o kryptoměnách, ale i o jeho osobním životě, tak se máte na co těšit. A pokud se vám rozhovor bude líbit, tak ho určitě sdílejte, komentujte a moc si to užijte. Jsme tady nakousli takový to, jak ty rodiče vychovávají ty děti a jak jim něco předávají a nepředávají. Tak. A tak si myslím, že vlastně ty drogy, že to je jako je největší problém, že všechno v ostatním životě těch dětí nějak jako vyřeší. A ty drogy moc jako ne. A co je podle vás teda potřeba tím dětem jako vlastně předávat? Je to nějaký jako pochopení těch látek a jaký rizika to sebou nese, nebo vyloženě zakazování? Hele, já mám dítě jenom jedno, mám 18-letýho syna a celý život ho vychovávám vlastně jenom příkladem, jo. Jako nic jsem mu v životě nezakázal, nic jsem mu jako neřekl, nesmíš, ale spíš prostě on nedělá věci, které nevidí u těch rodičů, jo. A já si myslím, že prostě jako to vychovávání, že je nejefektivnější tím příkladem, no, že když ty děti vidějí, že se ten tata chová k tý mámě jako prase, tak těžko pak budete prostě těm dětem vysvětlovat, aby se k těm ženám chovali líp. Jako, že to je jako... Když ho před tou mám, když tu mámu zmlátím před ním a pak mu říkám tohle nedělej, tak... No a třeba u toho kouření a u toho piva, u všech těch věcí si myslím, že ty děti mají prostě hodně tendenci to přebírat, to, co vidějí doma, že jo? Mm-hmm. A když zhodnotíte zpětně, jak se ten váš syn vyvíjí, tak je něco, co byste v té výchově dělali jako jinak, nebo si vlastně můžete... poklepat po rameni a říct, hele, tohle se mi jako povedlo. Hele, já si klepu po rameni furt, ale speciálně ve vztahu k němu vlastně to jsou takové věci, který asi člověk nemůže vědět dopředu, jo. Ale ono, já mám stejně pocit, že 90% toho nového života jsou geny, a 10%, že je výchova maximálně. Jo. Takže stejně to dítě je prostě vaším otiskem, otiskem vaší partnerky, otiskem vašich rodičů a rodičů vaší partnerky a Bůh ví kolika pokolení zpátky. A mě vždycky hrozně fascinovalo, když jsem v tom svým synovi, už když byl malej, tak jsem v něm viděl prvky chování nebo i třeba gesta, který používal nějaký můj strejda, který byl v tu dobu už dávno mrtvý a ten můj syn ho nikdy ani nezažil. Jo. Wow. Ale vlastně jsem najednou prostě od něco řekl a já jsem najednou viděl strejdu nějakýho. Jo. Takže já jsem, a to je možná teďka takový hot topic, prostě ty adopce těma gay párama, tak... Já samozřejmě bych to těm lidem to právo neupíral, protože si myslím, že úplně nejhorší jsou ty děti v těch dětských domovech, že to je jako úplně blbě. A že pokud jako jsme schopni pro ty děti najít náhradní rodinu, tak to, jestli je to jako tradiční rodina nebo gay rodina, si myslím, že jako ne, by nemělo hrát roli úplně. Jo. A nesouhlasím. V podstatě to, co jsem řekl před chvílí, že stejně si myslím, že 90% jsou ty geny, tak... Nesouhlasím, že nějakou výchovou dokážete prostě to úplně tu přírodu obrátit vzhůru nohama. Jo. Takže myslím si, že prostě, že bychom tohle jako společnost měli brát vážnějc. A hrozně mě mrzí, že prostě tady tolik dětí žije v těch domovech, kde úplně rozumím tomu, že ty zaměstnanci se jim jako snaží dát maximum a jsou to hodní lidi a dobře to dělají. Ale prostě té rodině se to ani z dálky neblíží, jo. Ani prostě, a to ani není stejná galaxie, jo. A přijde mi jako úchylný, když tady prostě máme nějaký lidi, kteří samozřejmě musí splnit nějaký požadavky, to je jasný.
ale přijde mi uchylný, proč těm lidem prostě výchovu těch dětí nesvěříme. Klidně ať na to ten stát nějak dohlíží, klidně ať prostě se ten stát dál o osud těch dětí zajímá, to je v pořádku, ale ať si ty děti nepřivlastňuje, ať jim nabídne tu možnost ty výchovy v té rodině. No. Protože vlastně cílem v obou těch stran, ať už těch náhradních rodičů nebo toho státu, je, aby ty děti vlastně byly spokojení, aby dostali z nich dospělí jako zodpovědní jako lidi. Že jo? No jasně. Jenomže to, co jsme se bavili o těch drogách, ono u té vychovatelky v tom děcáku se ani nepředpokládá, že by byla na drogách, takže tam jako to dítě nemá jak se v nějakém chráněném prostředí s tou problematikou potkat a vyjít z toho dobře, jo. Kdežto i v té náhradní rodině ty debaty, ať už jsou prostě o sexu, o návykových látkách, o penězích, prostě o všech těch nástrahách toho moderního života, tak mně připadá, že tam nejde jenom o tu debatu, ale právě o ty příklady. Hmm. A že když vidíte, ono docela, já nevím, jestli takovou zkušenost třeba máte, jo, ale ono vás samozřejmě neformujou jenom rodiče, ale celá řada dalších dospělých, s kterými se potkáváte. Takový ten notorický příklad je, že spousta z nás prostě říká, hele, mě ve škole hrozně bavil dějepis, protože jsme na to měli hrozně fajn učitele, ale on pak v 7. třídě odešel a mě to bavit přestalo. Jo. A prostě ten vliv těch učitelů, vliv těch trenérů sportovních, vliv učitelů v hudebce, prostě vliv všech těchto dospělých je strašně velký. A na to dítě samozřejmě působí ty lidi hrozně. Jo. A v tom výsledku prostě to dítě si vybírá z těch příkladů, který jako se mu zdají dobrý. A když se od tohohle odstřihne a vlastně mu ten svět zúžíte jenom na ten děcák, tak ono vlastně tyhle ty vzory a tyhle ty příklady mu seberete i s tou rodinou. Mm-hmm. A to už mně připadá, že už jako to dítě ochuzujeme strašně moc. Mm-hmm. Takže rozumím tomu, že když prostě jde o nějakou kritickou, nouzovou, dočasnou situaci v té rodině, když je máma samoživitelka a jde na 14 dní do nemocnice, no tak ty 2-3 letý děti asi nemůžou zůstat doma samotný, tak to asi každý chápe, že prostě nějaký ústav se o ně postarat musí, když nemají jiný řešení. Ale přijde mi jako neúnosný, že někdo dá dítě do babyboxu a to dítě jde do děcáku a z toho děcáku vyleze v 18. Jo. To mi přijde jako úplný sci-fi. Oni vlastně mají problém v tom, že v tom děcáku nemáte ten vzor té mámy a táty, že je tam pořád přesně. Jenom ta máma vlastně. A oni nemají okoukávat, jako, co to znamená mít tu kompletní rodinu, jak se ta láska projevuje, jak se přijímá, jak se dává, spoustu věcí, že jo, tam chybí. A já si myslím, že jako tohle je taková česká specialita, jeden z našich dluhů, protože když se podíváte na statistiky evropský, kolik dětí žije v té ústavní péči, v té trvalý, myslím, jo, mm-hmm. Tak my jsme v tom s přehledem evropský rekordman. A je to prostě proto, že prostě máme tu síť těch zařízení příliš robustní. A nikdo nemá tu politickou odvahu do toho říznout, poslat ty lidi domů z těch baráků, udělat něco jiného a nacpat co možná nejvíc těch dětí do těch rodin. Já si myslím, že to je jako úplně blbě. Jo. Věřím, že Amerika nebo jiný státy v tomhle jsou daleko v tomhle, nebo mnohem dál, že jo. A i vlastně ta adopce těch gay párů a tak, tak to taky úplně cení. Já vím, že jsem se teďka bavil s jedním klientem, který jako řeší adopci, právě to gay pár, dva muži, že řeší ne adopci, ale že mi to odnosil někdo to dítě. A teď jako samozřejmě to musí být od jednoho z nich, že jo, tak jako že někdo to sperma z těch dvou musí dát, že jo, takže něčí to jako v úvozovkách bude. A to je situace. To je situace, no. A teď oni nebudou mít asi pohlavní styk s tou ženou, která to bude, protože to bude nějaká cizí no, jako žena, která to vyloženě dělá. A tady no, v Česku to budou realizovat, jo? No, myslím si, že říkali, že jo. Legální to asi není. Takže... No a to mně právě přijde hrozný, jo, že... Aha.
že ona, tak jak jste správně to nakous, tak ta situace snadná není vůbec. Je to hrozný stres a jak to udělat a neudělat. A když k tomu ten stát ještě přidává tu ilegálnost toho celého, tak si myslím, že už je toho stresu fakt na ty lidi strašně moc. Jo. Já si právě myslím, že to je nejenom ve vašem biznise, ale ve spoustě věcí, že ty lidi zjistí, že vlastně ten covidový systém jim vyhovuje víc a že je pro ně ve výsledku i efektivnější. Mm-hmm. Jo. Jo, a to nemusí být jako lidi vašeho typu, ale můžou to být i korporace velký. Mm-hmm. Jo, v Americe na to dělají hodně výzkumy a zjistili, že 30% lidí by se nejradši do té kanceláře už nevrátilo nikdy. Že prostě jsou schopní skutečně... Tak vemte si, vy jste říkal, že tady máte salon kousek odsaď, jo? Ale vemte si, že byste jezdil přes celou Prahu třeba. Aha. Tak máte hodinu ráno, hodinu odpoledne, si přidejte vlastně promarněnýho času. Jo? A ty lidi, spousta z nich to tak mají, jo? Protože bydlíte na jedné straně Prahy a děláte v nějakém adminu prostě na druhé straně Prahy a opravdu tam tím metrem prostě hodinu jedete ráno. Jo? Hmm. A to nejsme v Americe, kde jedou třeba 2 hodiny, tak, 3 hodiny, že jo? Tak, jo. Takže spousta těchto lidí to prostě zjistila, že to je lepší. A další ten výzkum v té Americe zjistil, že zase zhruba 70% lidí by bylo ochotný změnit zaměstnání a jít do firmy, která jim ten home office umožní. Wow. Takže ono prostě... Jsme se tady bavili o tom, co to je ta kvalita života a co to vlastně je ten život a tak dále. A když jednou těm lidem tu možnost dáte, prostě vyřizovat si ty pracovní věci během celých 24 hodin a do toho si dávat třeba sport a kulturu a styk s rodinou, tak prostě ono nejenom, že to je příjemnější, ale je to i efektivnější. Jo? Protože vystřiháte odsaď ty hluchý místa, vystřiháte ty transfery a zjistíte, že prostě máte toho času vlastně víc. Jo, souhlasím. A vede to možná i k větší samostatnosti, ne? Co si myslím, že je taky jako téma a zodpovědnosti toho, že mám nějakou práci, dokážu si tu strukturu během dne vytvořit takovou, protože pro každý to, věřím, že pro každý to taky není, že jo? Ale že spoustu z nich si už tu jako strukturu vytvořilo, že hele, teď se nám snídaní, teď se budu věnovat prostě 2 hodiny nějakým callům a pak si přesně půjdu zaběhat a pak se zase k tomu vrátím. Jo. A přesně, ta efektivita je větší, udělají víc práce, protože se tomu víc věnujou, odpočinou se mezi tím a já věřím tomu. Tak hlavně vám to umožňuje něco, co v České republice bohužel nebylo moc typický. Tak každý ví, že jsou nějaký skřivaně a nějaký sovy podle toho, kdy ty lidi chodí spát a kdy vstávají a kdy jsou nejefektivnější. Jo. A když máte ty lidi, kteří rádi ponocujou, ale ráno jsou k neprobuzení, tak tahat je do práce třeba na 8 hodinu někam do firmy přes celou Prahu a nutit je stávat v 6, je vlastně zločin na nich. Jo. Ale je prostě spousta firm, které to tak měly. Prostě, jo. A tohle se dneska krásně prostě upraví. Já v té jedné firmě to mám tak, že kancelář jsme nezrušili, normálně kanceláře provozujeme, takže kdo chce, komu to vyhovuje, když budete mít doma 2 malé děti, tak možná do té kanceláře jako pojedete docela rád. Takže prostě to máme, takže kdo chce, tak do firmy normálně chodí a kdo nechce, tak nechodí. A každý den ve 14, což teda budeme muset respektovat, tak každý den ve 14 máme videokonferenci. A zjistili jsme, že jsme vlastně efektivnější než předtím. Protože předtím jsme si každý den výrobní porady nedělali. Protože lidi byli rozběhaný po klientech, lidi byli prostě všude možně. A teď jsme zjistili, že vlastně ten půlhodinový konfkol v těch 14 hodin je prostě strašně důležitý. A i když vlastně už bychom toho mohli dneska nechat, tak je to něco, co si chceme uchovat. Protože vidíte, že to má svoje místo a váhu. To je strašně efektivní. Takže ta predikce za vás, jak se ty firmy, jak se to bude chovat, ty firmy a ty zaměstnanci, jak to jako vidíte?
Já si myslím, že se to do toho předcovidího stavu už nevrátí. A že se tam nevrátí nic. To je mimochodem efekt všech těchto těch šoků, ať už ekonomických, nebo válečných, nebo politických. Ty lidi si v tom stresu osahají chování, který by si jinak neosahali. Prostě, jo, prostě my dva bychom tady neseděli, nebejt covidu. Jo? A ono u spousty toho chování ty lidi zjistí, že je to vlastně baví. A často to vede k vyšší efektivitě. Často ty lidi vystřihají s firem náklady, který se tam historicky drželi, protože tohle dělá Jaruška, Jarušku máme rádi, tak ať už si o to myslíme, co si o to myslíme, tak to prostě děláme jako firma. Jo. Jenže teďka je Jaruška na home officeu a zjistilo se, že ta aktivita, co Jaruška dělala, takže nám fakt nikomu nechybí. Jo. A takže prostě v lepším případě bude Jaruška dělat něco jiného, v horším případě už u nás nepracuje. Prostě, jo. A prostě tyhle ty vlny ten kapitalismus umí samozřejmě skvěle zvládat. Jo? Protože prostě ty firmy jsou pružný, ty firmy jsou jakoby poddajný, ale nevrátí se do 100% zpátky toho, co bylo. Takže můj odhad je, že se to hodně změní třeba v retailingu, že ty lidi se sice do těch nákupáků a kamenných prodejen vrátí, ale pořád ten objem, co se začal dělat na těch e-shopech, takže ten neklesne. Mm-hmm. Jo? Myslím si, že spousta těch kancelářských činností se opravdu bude dělat v takovém tom hybridním módu, že ty firmy řeknou, hele, středa, čtvrtek musíte být v práci, ale ty v ostatní dny můžete a nemusíte. A co se stane s těmi nemovitostmi, který tady spousta kanceláří ještě se staví nový? Jako myslíte, že to změní tu strategii těch developerů, že si řeknou, hele, tohle vidím, že je ten trend? Změní to strategii všeho, všech nemovitostí, jo? Protože třeba v té Americe okamžitě, hned po té první vlně, to znamená někdy loni v létě, šly strašně nahoru ceny nemovitostí, které už nejsou na dojezd k tomu městu, to znamená dřív ty lidi připláceli za to, že jste dojel do toho města, tak to už dneska není. A naopak se připlácelo za nemovitosti, kde jste si mohl udělat kancelář doma, kde vám právě ty děti neskákaly po hlavě a kde jste měl tu jednu dodatečnou místnost, kde jste si udělal to zoomový prostě studio a za tohle se připlácelo. Jo. A všechny baráky, které si ty lidi budou stavit jako nový, tak už budou takhle uspůsobeny. Takže ono se to propíše jak do těch soukromých nemovitostí, tak samozřejmě do těch kancelářských prostor, kde si myslím, že uvidíme pokles. Jo? Že prostě se ta výstavba těch nových center se prostě zastaví. A dokonce si myslím, že během příštích 5 let zažijeme nějaký změny způsobu používání těch existujících center. Že se bude, že ty majitelé budou muset vymyslet, co s těma barákama udělají. Když tady má Sekera Group nakoupený prostory v Karlíně a plánují tam kanceláře, tak myslíte, že... Že to bude rezidenční. Wow. Tak ta Praha tu ty rezidenční výstavby strašně potřebuje. No, to je prostě opravdu asi každý ví. A řekněme, že tady chybí postavit konzervativně řečeno nějakých 100 000 bytů. A to je prostě úkol, který jako musíme zdolat během příštích prostě 20 let, jo, protože jinak ta situace pro lidi té vaší generace bude prostě neřešitelná. Neřešitelná kvůli tomu, že ceny nemovitostí budou nesmyslný, a bude, protože jich bude nedostatek. Přesně tak. Že jsem si vlastně uvědomil, co to znamená být vůbec dospělej, jako jo. A že to je vlastně i to, že já si uvědomuji, že si nesu z dětství nějaký bolístky, traumata s rodičema, neschody a tak, že to nějakým způsobem jako projektu potom do své budoucnosti, v nějakých jako svých vztazích s okolím a tak. A že už to nedělám do takové míry a že už dokážu si tady tu složku emocionální jako ošetřit, že už na někoho nekřičím a dřív bych křičel.
a že vlastně vy něčím jste vlastně pro mě jako zajímavý v tom, že vy jste vlastně dospělý, ale zároveň tam máte v sobě i to dítě, který prostě, já nevím, má rádo auta, dělá ty věci jinak, jo, já nevím, jezdilo v bance v kolečkových bruslích, nosilo Mickey Mouse, jo, že vlastně mi to přijde, že to je úplně to, co přesně mně se jako líbí, když si jako člověk do té dospělosti jako uchová a donese tuhle kvalitu. Ono s tou dospělostí je to jako, to je asi na samostatný pořad s nějakým profíkem, jo. Ale ona, ta dospělost není špatná a ta hravost taky není špatná. A je to přesně to, co vy říkáte. Musí člověk trošku i pracovat na tom, aby obě dvě ty složky vyvážil. Mm-hmm. My, řekl bych, tady v Česku máme spíš problém v tom, že spousta lidí tu dospělost odmítá. Ve smyslu odmítá odpovědnost. A natahujou ruku k okolí a říkají, starejte se o mě. Jo. A tohle si myslím, že je jednak trošku evropský problém, protože ten sociální stát k tomu trochu nahrává. A druhák, je to trošku generační problém, na který jsme si zadělali v Česku tady sami, zadělali jsme si na něj špatnou prostupností politických stran. Co mám na mysli? Já myslím, že ten velký úspěch Pirátů, který jim samozřejmě ze srdce přeju a těší mě, tak je jednak daný tím, že mají nějakou svoji autentickou agendu a ta lidi baví. Ale je neméně daný tím, že udělat kariéru v normální politické straně je téměř nemožný. A ať už si o Novotňákovi, kdo myslí, co chce, tak to byla nějaká výrazná tvář té ODS a on v té straně byl ne 2 roky, ne 3 roky, a on tam byl 20 let a vlastně to nikam nedotáh. A ta poslední fáze toho jeho té agonie, kdy vlastně volal o pomoc, protože to zlobivý dítě, který jako viděla ta veřejnost, tak to bylo právě to zoufalý volání o pomoc. Tati, mami, všimněte si mě, já jsem všechno udělal, tak na mě buďte hodný, a ta strana na něj hodná nebyla. Jo. A to si vemte, že to je takhle mimořádně, mediálně a já nevím, jak jinak ještě zdatný člověk. Jo. Mm-hmm. A přesto žádný kariéry se mu tam nedostalo. Jo. Tak tohle je přece zdrcující zpráva pro všechny mladí lidi, kteří si musí říct, no ale tak jak já to v té politice, nebo v tom biznise, nebo v té kultuře, nebo v nějaký doméně, která mě zajímá, jak já to tam makenu, když to všechno obsadili ty boomři, který hrajou já na bráchu, brácha na mě, a nás k tomu nechtějí pustit. A já teda musím říct, že já nejsem generace Z, mě není 20, ale strašně s tou mladou generací soucítím, protože i já tohle cítím a vidím. Vidím tu strašnou zabetonovanost toho systému a vidím tu nekomunikaci těch generací mezi sebou. A to je úplně patologická věc. Bude nás to strašně, strašně všechny mrzet, protože to se nemělo stát. A ta jedna z těch velkých kvalit té společnosti právě spočívá v tom, když je vertikálně prostupná. Když máte kamarády mezi dědečkama a babičkama a zároveň mezi mladýma lidma, protože každý vám dá něco jiného. Jo. A my žijeme hodně v těch svých horizontálních strukturách, v těch patrech toho dortu a neprolejzáme tím dortem nahoru a dolů a vede to k frustraci těch lidí, který tvrdě pracujou, už docela dlouho pracujou a vlastně nezdá se jim, že by to k něčemu vedlo. Takže ty Piráti vlastně tyhle ty lidi hodně sdružujou. Já neříkám, že to je jenom o tom, ale je to hodně o tom. A ty Piráti mají vlastně problém opačnej, že jak jdou strašně nahoru, tak se jim v tom systému uvolňuje tolik míst, na který vlastně nemají kandidáty a pořádají na ně různý konkurzy a vnitrostranický prostě referenda. A to si myslím, že pro mladí lidi vašeho věku je strašně sexy a strašně atraktivní, protože prostě když se podíváte na zbytek té země, tak to je fakt železobeton.
Jo, mně se líbilo to, jak jste říkal, s tou propustností jako nahoru dolů, že je to nejenom i věkem, ale i těma sociálníma patrama, nebo já nevím, jak to mám nazvat, že prostě jsme si vědomí, že tady máme nějaký handicapovaný lidi, starý lidi, že je to hrozně důležitý, protože z toho můžeme čerpat spoustu jako jako moudra, že to není jenom o tom, že já mám tady nějakou skupinu lidí, s kterou se pohybuju a to má nějaký ekonomický, nějaký příjem peněz a to mě tam jenom zajímá, ale že o tom to není jenom není, že jsou tady jiný typy lidí a vzájemně si můžeme hodně předávat. No a já bych řekl, že my v tom jako nejsme úplně dobrý, jo. Že když třeba byste si vzpomněl trošku na tu paniku kolem těch uprchlíků, která tady před pár lety byla, tak ta pro mě byla přesným odrazem týhletý mentality. Prostě pořád ve spoustě lidí je tady zakořeněný takovýto měšťáctví a taková ta trošku až bezohlednost, která je kombinovaná s takovým pocitem, jakože že já jsem ukřivděný, mně se nedaří dobře, tak přece ještě nebudu někomu pomáhat. Jo. Mm-hmm. A mně to připadá jako úplně to v podstatě žijem v takovým permanentním nedostatku, ne? Spoustu lidí, že jako já nemám dost, tak proč bych dával? A až budu mít dost, tak dám. Jenže oni nebudou mít nikdy dost tímhle způsobem. No. Jo. Jako to říkal, myslím, že to Libor Malej, ten byl dřív, myslím, že ředitel Jobsu, nebo zakladatel Jobsu, tak vlastně říkal, že on založil potom takovou platformu, dnes to curbhearth.net, a kde bylo to, že já můžu dávat něco, čím disponuju, a to je třeba nějaké schopnosti, znalosti a tak, nic za to nechci zpátky a někdo jiný zase nabízí něco, co umí a já se zase můžu vzít. A tam to měli tak, že on vlastně říkal tu filozofii tak, že já mám vždycky můžu něco dát nebo něco sdílet, ať už je to místo v tramvaji, nebo jsou to peníze, nebo jsou nějaké znalosti a můžeme takhle sdílet, aniž bychom si museli i my dva něco jako konkrétně dát. Já vám můžu dát, já nevím, ostříhat vás a říct, hele, já jsem vás rád poznal. To mi stačí. Ale zase, jo, a zase to dostanu třeba od někoho jiného něco jiného, jinou kvalitu, že všeho je dost prostě. A to mě vede k otázce, kterou tady mám v hlavě a připravenou je, co to jako znamená být dobrým hospodářem. Myslet na budoucnost. Ono vlastně jedna z takových hodně kvalitních značek hodinek, ten Pátek Filip, tak oni mají slogan, oni říkají Pátek Filip vlastně nikdy nevlastníte, o to se jenom staráte pro tu příští generaci. Jo. A vždycky je na té fotce nějaký malý dítě s tátou prostě a to. A já si myslím, že to je jako princip toho hospodaření. Nemyslet si, že všechno musím sežrat já a nemyslet si, že všechno musím sežrat teď. A mně jako připadá, že o moc víc toho k životu není potřeba vědět. Jo. Že v každý té kultuře jsou k tomu jako pohádky a bajky a přísloví, protože ty tisíce generací před náma to zažili tou tvrdou cestou. Jo. My si to tady OK, tak poslední rok třeba to taky zažíváme docela tvrdě, ale jinak se nám tady prdělo do té doby. Jo. Ale samozřejmě to lidstvo zažívalo šílenosti. Prostě od nemocí přes války a já nevím, živelný pohromy. A vlastně vždycky z tohoto ponaučení bylo, že ten kmen, který jako v té sípce ještě něco měl, protože to nesežrali hned, a, nebo prostě toho bizona nesežrali hned, tak ty přežili. Jo. A ono v tom roce 2021, přesně jak jste řekl, tím, že jsme jakoby hmotnýma statkama úplně zavalený, že vlastně z nich už ani nekoukáme, jo. Tak je to jako složitý tenhle koncept pořád uplatňovat, ale on platí furt, protože vždycky ty důležitý věci je na konci dne málo. A jedno, jestli je to vakcína, nebo jestli je to PCR test, nebo jestli je to FFP2 respirátor. Jenom za těchhle 12 měsíců jsme to zažili na každý z těch komodit, jo. A takže já si myslím, že být dobrý hospodář je prostě chápat, že je něco jako budoucnost. Jo, což mě vede k tomu, jestli to, aby někdo zbohatnul, musí někdo schudnout, jestli tahle ta rovnice. Ne. Ono dokonce, já bych řekl, že když se to děje tímhle způsobem, takže to většinou jaký krátkodechý. Jo. Protože, a to je možná jeden z velkých úspěchů, když se podíváte na tabulky jakýkoliv části světa, který popisují chudobu,
A to myslím tu skutečnou chudobu, o který jako nám se nezdá, jo, to je takový to jeden dolar. Tak za posledních 20 let se podařilo lidstvu jako neuvěřitelná věc. Takže když pojedete do té nejchudší země v Africe, tak tam budou chodit ty lidi v teplákách, jako máme my, a budou mít mobil, jo, což jako... Smartphone, jako, sice mají jenom vodu a... Tak, ale jestli, ten mobil mají. Ale mají ho. Jo, když pojedete do Demokratické republiky Kongo, tak tam sice Coca-Cola bude z toho automatu stát stovku na naše, protože to je jako premium product, ale mají tam a koupí si. Takže nám se podařilo prostě obrovským způsobem to bohatství rozdělit mezi všechny, ale bohužel platí takzvané Paretovo pravidlo, nebo já nevím, jestli bohužel, prostě to tak v přírodě je, že ten největší opičák, nebo ten největší lev, nebo ten největší hroch má nejlepší smečku. Jo? A tak to je bohužel i v tom biznise, že ono vlastně ten kapitál přitahuje další prachy. Takže my sice bohatneme všichni, ale ty bohatší bohatnou rychleji. Taky proto, že s tím umí hospodařit, s tím bohatstvím, který mají, že jo? Já myslím, že Paris Hilton možná ani neumí hospodařit. Jo? A nechci se jí dotknout, protože ji neznám, jo? Ale ono, když jste dědic prostě takovýhle impéria, tak jako můžete v zásadě dělat, co chcete, a jste odsouzený k prosperitě. Jo? Takže já myslím, že to není ani tolik třeba často zásluha těch lidí, ale prostě zásluha toho, že prostě ta větší hromada se zmnožuje líp než ta malá. Někdo hospodařil za ně vlastně, už před ním, ano. Přesně tak. Hmm. A otázka, jak s ním dokážou jako vlastně s tím bohatstvím pracovat dál, a to mě taky jako vede k tomu jako dědictví, jaký vy máte vztah k tomu jako odkazu třeba svým dětem a tomu dědictví, jestli je to pro vás třeba důležitý, anebo pěstujete v tom svým třeba synovi, o kterém jste mluvil, to, aby byl schopný se o sebe postarat a nespoléhal se na to, že to, co já jsem vybudoval, bude jednou tvoje? Jsou to dvě zajímavé otázky. Jo. Řeší to všechny společnosti na světě, protože je to filozofický problém. Teďka vlastně zemřel majitel Samsungu a ta dědická daň vychází na 10 miliard dolarů. Jo. 10 miliard dolarů. Ta daň. Tak to jsou dost slušný prachy, si myslím. Jo. A proč to ty společnosti řeší? Protože chtějí aspoň nějakým způsobem poskytnout vždycky té generaci srovnatelnou startovací čáru, i když je zjevný, že to nejde. Protože když máte ty země, které neměly ten komunismus nebo nějaký jiný přetržení kontinuity, a máte tam rodiny, které jsou bohaté 1000 let, tak je asi zřejmý, že prostě když do té bitvy o tu kariéru nebo o ty majetky vstoupíte s nima na stejný startovací čáře, takže ani já, ani vy nemůžeme doběhnout, protože oni už prostě znova říkám, tohle mají za sebou. Takže já si myslím, že nějaký koncept těch dědických daní v těchto těch ultrabohatých společnostech nějakou logiku má. V České republice si myslím, že to je úplná blbost, protože jsme pořád všichni strašně chudí. Když pojedete po rakouské vesnici, jak jsou tam ty domečky všechny opravený, nás to ještě trošku čeká. Takže si myslím, že my jsme spíš měli právě, jak jste se ptal, na to hospodaření. Takže my jsme furt ještě víc měli vlastně investovat do toho vlastního státu, který pořád ještě jako není dokonalý. A já jsem na tu otázku nad tím mým synem nebo nad tímhletím jsem vlastně nedávno řešil, protože jsem byl na takovým fakt jako kariérním rozhodnutí na nějaký křižovatce. A musel jsem si vybrat, jestli půjdu cestou, kdy jako na konci je opravdu velká hromada zlata, ale s tou rodinou se budu vidět strašně málo, a nebo s tou rodinou se budu vidět tak, jak chceme, a ta hromada toho zlata bude jako ale o strašně moc menší. Takže jsem to autenticky řešil, je to pár let. A fakt jsem to nevěděl, jak to vyřešit, protože když jste ten kapitalista, tak vlastně ten bůh těch peněz a bůh toho kapitálu je něco, k čemu se teda furt modlíte. A když se vám to teda nabízí a vy řeknete, že to nechcete, tak to trošku celý postrádá smysl, protože proč to teda celý děláte, jo? A fakt jsem se v tom nebyl schopný zorientovat. A druhý problém je, že my jsme generace, která se moc nemá o těchto věcech s kým radit, protože naši rodiče to nezažili. A tak hodně těchto věcí si musíte odpovědět sám.
No ale já jsem nakonec na to udělal ten závěr, že jsem si řekl, no když jsem byl já malej, co jsem chtěl já od svého táty? Chtěl jsem prachy nebo chtěl jsem majetek? To mě ani nenapadlo, protože to mi bylo úplně jedno. A chtěl jsem, aby se mnou ten táta byl, aby se mnou trávil ten čas a aby jsme spolu zažívali zážitky. Jo. Takže na bázi týdle úplně, jako byste řekl, anekdotický pitomosti. A to je dost moudrý, podle mě, se podívat z tohohle pohledu. No, ale je to dost těžký. Takhle, když vám to tady vyprávím, tak to vypadá jako piece of cake, ale když jako tý hromadě těch zlaťáků říkáte goodbye, já tady budu se synem, tak musím říct, že to bylo i dost zvláštní pocit, jo. A že si připadáte, že se tomu kapitalismu trošku jako protivíte. Jsem strašně rád, že jsem se takhle rozhodl. Bylo to famózní rozhodnutí, asi jedno z pěti nejlepších rozhodnutí, jaký jsem v životě udělal. Ale říkám to proto, že to není snadný. A jak jsou všechny ty romány nebo filmy nebo prostě umění, který o tomhle hodně pojednává, ať už je to ten zlatý prsten, který vládne všem a vlastně představuje ty lákadla toho světa, tak fakt musím říct, když to vidíte v tom kině, tak si říkáte, přece Frodo to dáš, jako víš, co je správně. Ne, nevíš. Jako ten majetek a ty zlaťáky a ta moc a to postavení se tak strašně lesknou, že vás to fakt oslepí. Takže vůbec se nedivím spoustě lidí, který to oslepilo do té míry, že se vydali za těma zlaťákama a dneska třeba už ani nevědí, že nějaký rodiny mají nebo že nějaký děti mají. Mě to připomněl jeden rozhovor, kde vlastně byl jeden mnich a říkal, že co my tady máme limitovaný je čas a energie a s tou my máme vlastně jako hospodařit. A peníze jsou taky energie, že jo? A že tohle jsou ty komodity, s kterými se učíme jako pracovat a přesně mi to připomnělo i příběh že Kellnera, ten taky nedávno vlastně, že jo, odešel. A jsem si říkal, jako kdyby něco dělal do té doby jako jinak, jestli by ten čas s ním nakládal jinak, než s ním nakládal v rámci toho, že by třeba trávil víc času s rodinou a míň by se věnoval biznesu, jestli by to jako v tomhle hospodařil jinak. To jsem si jenom řekl jako pro sebe, jestli... Já si myslím, že to je jako jedno z našich největších štěstí, že nevíme nikdo, kdy ten náš život skončí. Protože kdybychom to měli v tom kalendáři nebo prostě v tom mobilu, jako tam máme ty schůzky, takže by to byl vlastně konec civilizace, protože úplně skvělý na tom životě je, že my se všichni chováme, jako že jsme nesmrtelní. Jo? A to nejenom ve vašem věku, ale i 80letí lidi prostě se chovají jako, že prostě budou žít do 150. Aha. A já si myslím, že to je skvělý, že to je to, co vlastně nás posouvá dopředu. A jsem za to hrozně vděčný, že jako vlastně nevíme co pro nás ten osud chystá. Na druhou stranu on říkal přesně, ještě dodatek k tomu, že tam dal příklad, že mu volá, to nebyl ten mních, ale ten, s kterým dělal ten rozhovor, tak vlastně, že mu třeba volá jeho babička každý den a hodinu se s ním chce povídat. A jeho to hrozně jako vysává. A on mu to vlastně říkal, hele, to je právě to, že my si neuvědomujeme, že jsme jako smrtelní, že no, kdyby jsme věděli, že tady, že máme rok života, tak bychom si jako sakra rozmysleli, co budeme dělat, s kým ten čas budeme trávit. Když řekneme 10 let, tak to už je jako dlouhá doba, že to už jsme byli docela jako easy peasy, ale nejsme si často vědomi, no, jak ten, jako vděční za to, co máme a za ten čas, který je s ním, že to je prostě vzácnost, že jsme tady vůbec na té planetě a že můžeme... Ale ono... já to teda nikomu nepřeju, jo, ale tím, že jsme všichni smrtelní, tak spoustě z nás se stane, a mně se to stalo, že se to vaše zdraví začne vyvíjet tak, že ten doktor vám řekne, že máte rok života třeba. A nebo vám řekne, OK, teď musíme udělat ještě tyhle vyšetření. A když to bude varianta A, tak se nic neděje, když to bude varianta B, tak máte rok života. A mně se to stalo. A už je to dneska 6 let, takže už jako přesluhuju významně. Ale zajímavý je, že když vám ten doktor řekne, že máte rok života, tak se vám to zdá vlastně docela dobrý. Tak se vlastně říkáte, že rok života je jako fakt jako docela dost. To ještě docela dost. A fakt jako dneska jako jsem rád, že to jako vyšlo jinak. Jenom jsme se tady asi neseděli. Ne, ale
zajímavý fakt na té lidské psychice je, že moje reakce ta rozhodně nebyla, že bych se rozplakal nebo zhroutil. Ale říkal jsem se, hele, to je docela fajn, to ještě zažiju jedno jaro a léto. A tak. Celý ten cyklus si dám. Celý ten cyklus si dám a to tak bude tamhle, jo. A, to, a je, asi nějaký psychiatr by nám to vysvětlil, proč to tak je. To je definitivně obranný reflex, abyste se nezbláznili. Jo. Ale musím říct, že do té doby jsem si toho času vážil nějak, v podstatě vůbec, protože jsem to bral jako, že to je automatismus. A od té doby teda fakt jedu díky za každé nové ráno, protože, protože je to fajn. Ale ono zase všecko v životě je něco za něco. Jo. A OK, tak jsem asi poučenější a víc si vážím všeho, ale zase se nad tím víc dojímám. Takže pak se dívám v televizi na doktora Martina, což je naprosto nehorázná píčovina. A já jim tam fandím. Jo. Tak, jako, tak prostě rozumíte. A je tohle teda ten moment v tom vašem životě, protože já z vás jako zároveň vnímám takovou jako lehkost jako bytí, nebo jako takový poznešení se nad těma jako věcma v tom životě. Tak to takový dojem na mě máte a to si myslím, že je důležitý říct jako nahlas. Je třeba tenhle ten moment kvůli tomu zdraví, který jako byl zlomový? Je to, jeden, je to jeden ze dvou. Ten první, protože neříkám první ve smyslu důležitější, ale první chronologicky, protože ten přišel dřív, bylo když jsem zažil jako obrovský podnikatelský neúspěch. Jo, když jsem zbankrotoval firmu, který jsem strašně věřil, kde prostě pracovali stovky zaměstnanců a kde prostě jsem dlužil 250 milionů, kterou jsem neměl a tak. A to po těch, když jdete tou kariérou, tak jako hrozně snadno a vršíte úspěch za úspěchem a jenom právě řešíte, jestli koupíte takový Ferrari nebo takový. A jestli prostě chcete mít ten tenisový kurt doma takovejhle nebo makovejhle, tak na ten neúspěch nejste úplně připravený. Jo? Protože vlastně nevíte, co to je váš největší neúspěch, je, že jste vydělal méně, než jste chtěl, a to není žádný neúspěch. Ale když něco fakt poserete, když skutečně vidíte, že jste udělal špatný rozhodnutí a ty špatný rozhodnutí vedou prostě k zoufalým, úplně katastrofickým ekonomickým následkům nejenom pro vás, a pro vaši rodinu, ale pro všechny vaše dodavatele, pro vaše financiéry, pro vaše zaměstnance, prostě pro vaše landlordy, který vám pronajímají ty nemovitosti. Jo. Tak to teda musím říct, že to jsem fakt málem nepřežil. A když čtu o tom, že někdo spáchal sebevraždu, tak do téhle zkušenosti jsem tomu vlastně jako nerozuměl, protože jsem si neuměl představit, že by někdo mohl být tak málo zvědavý a nechtěl tady být, aby viděl, co bude zítra, protože ten život je strašně zajímavý a každý den je zajímavý. Jo. A když jsem byl v téhle situaci, tak jsem chtěl spáchat sebevraždu, ne protože bych byl smutný. Vůbec. Já jsem to řešil jako manažerský projekt. Jo. Ale protože mě to přišlo jako dobrý řešení mých starostí ve vztahu k přechodu těch starostí právě na moji rodinu. Jsem si právě říkal, hele, takhle budou prostě vláčet novinama a budou prostě tady exekutoři jim oblepovat barák a tohle. Kdežto, když se zabiju, tak prostě se to tím vyřeší a vlastně to bude v pohodě. A to byl jeden z těch bodů, kdy jsem právě zpytoval to moje dětství a říkal jsem si, a co bych teda býval já chtěl od toho svého táty. A tam jsem si řekl, že bych jako nechtěl, aby se táta zabil po tomu, abych jako... abych jako já prostě si mohl žít bezstarostný život. A neudělal jsem to, taky jsem rád, že jsem to udělal. Ale vy jste to, nevím, jak to teda děláte, ale vy jste to úplně přesně. Já vůbec nechci říct, že mi od té doby byly věci jedno, nejsou, to vůbec. Ale na té své mentální mapě mám v každém případě i bod, že nemusí všechno vyjít 100% podle plánu, jenom kvůli tomu, že by to Vávra chtěl. Protože do té doby jsem nic takového nezažil. Do té doby jsem řekl, chci tohle, bylo to. A od té doby vím, že to tak být nemusí a při všech rozhodnutích si modeluju ten černý scénář a jsem na něj připravený. Tím nechci říct, že se na něj těším, protože jsem dál podnikatel a dál riskuju každý den svoje prachy a prachy cizích lidí a důvěru zaměstnanců a důvěru zákazníků. Ale už si nemyslím, že jsem prostě pán Bůh. No. Takže je v tom větší pokora? To je to slovo? Jednoznačně. Jo?
Tak já jsem tam předtím neměl vůbec žádnou, jo. Takže když řeknete větší, tak ale do vás to docela daleko. Je tam vůbec nějaká. Jako. Ok, to je hezký. Takže to i tyhle ty zkušenosti vás jako nechávají třeba chladným, když se třeba máte někde nainvestováno a teď se dějou nějaký propady, věci, které třeba jste nečekal, odcházejí lidi a podobně, že díky těm zkušenostem dokážete být prostě jako v klidu? Ne, nebo to ne, to nedokážete, to ale namalujete si ten černý scénář dopředu právě. To je ten rozdíl, jo? Že předtím jsem co nejhoršího může nastat? Tak. Jo, přesně tak. Říct? Jo? Řeknu si jo. Prostě, když bude úplný disaster, tak přijdu o tohle, o tohle, o tohle. A to má dvě věci. Za prvý to, jakoby mentálně se na to připravíte, ale za druhý si tam nastavíte ten limit. Vy jste se mě tady na začátku ptal, proč říkám, že bych do Bitcoinu nedal víc než 1-2%. No protože nechci o víc přijít. A beru, že ten Bitcoin může klidně jít na nulu. Opravdu na nulu. Jo? A nemyslím si, že se to stane. Ale kdyby se to stalo, tak já odepíšu dneska opravdu 2% svého majetku a to mě jako neohrozí. Jo. To mě zajímá, jak je to s bankama, jestli banky ještě dlouhou dobu budou jako institucí, kterou můžeme věřit víc než třeba tady těm decentralizovaným institucím, řekněme, nebo systému. Já nevím, jestli bance věřím víc, ale... Státním ale ta banka a ten stát mají jakoby univerzálnější použitelnost pro větší okruh lidí. Takže když bych si já řekl, že přejdu jenom do krypta, tak vám asi zaplatím, protože vy to asi budete schopni přijmout, ale na rohlíku prostě už nezaplatím. Jo? Hmm. Takže tohle u mě není primárně věc důvěry, ale praktického provozu. A já si myslím, že kdyby průměrní lidi věděli, jak strašně ty centralizované systémy jsou zranitelné, a teď nemluvím jenom o bankách, jo? Mluvím o všech centralizovaných systémech a vy jste to hezky vystihli, protože to není jenom banka, ale to je Facebook, to je O2, to jsou prostě všechny systémy, kde můžete najít nějaký jeden bod, který když vypnete, když s ním otočíte, tak se to celý zhroutí. Což u toho blockchainu není. Jo. Takže to je jeden z důvodů, proč tomu blockchainu strašně věřím a myslím si, že jeho praktické využití přesně do budoucna bude spočívat v tom uchovávání hodnoty. Protože to je už úplná fantasmagorie, jo. Ale prostě když si představíte, že to, co my jsme za lidi, tak je vlastně jednak nějaká biologická slupka a ta je jako smrtelná a dočasná, ale pak jsou to nějaké jedničky a nuly, které nám běhají v hlavě a ty už by asi i dneska šly nějakým způsobem zálohovat. A určitě by šly nějakým způsobem provozovat pak mimo tu naší bioslupku. To znamená příklad, tak čtete všechny knížky od Karla Máje a teďka ten váš mozek zazálohuju a vyjde nová, tak já jí tomu mozku umím nahrát i bez té vaší bioslupky. Ale tam teda roztrhnu fyzickýho vás a virtuálního vás, protože vy jste tu knížku nečet, ale ten virtuální vy je čet. A pak umím dodávat tomu virtuálnímu člověku názory, pocity, zkušenosti a tak dále. Takže já tvrdím, že během 100 let bude lidstvo řešit největší problém v tom, že pro spoustu lidí ta virtuální existence bude strašně sexy. Protože prostě začnete toho člověka za života zálohovat a ten člověk ne jako v té bioslupce, ale jako ty informace budou žít navždy. A nejenom za zálohovaný, ale vlastně se budou rozvíjet dál dávno potom, co ten člověk umře. Protože budou napojeni na další informační kanály a někde se to bude procesovat dál. A jestliže se toto stane, a tvrdím, že jo, tak je lepší, když to poběží na blockchainovém systému, než na tom jednom, kde to pak někdo přijde, může řídit. Přijde uklizečka a omylem si prostě opřem o nějaký switch a všechno je to gone. Jo. Což mě vede zase k takové filozofii a buddhismu a podobně, že vlastně ta moudrost
ty informace jsou všechny obsažené tady, jsou tady s náma, jako, jo? Že my máme pro ten internet a ten, spoj, ten nás jenom spojuje, ale výsledku, jestli fungovala dřív nějaká telepatie a napojení se na nějakou moudrost, tak vlastně ono to tady možná je, my k tomu jenom nemáme přístup, jenom mě to tak napadá. No? Že my se to uměle vytváříme, ale přitom to tady může být zajímavá, zajímavá myšlenka. Dokázal bys říct, co má Radovan Vávra za superschopnost, která ho odlišuje od ostatních lidí? No získanou, ale já mám dvě, bych řekl. A tu jednu mám od malička a to je, že dokážu docela dobře mluvit, že dokážu docela dobře artikulovat to, co chci sdělit a často dokážu vidět to, co jste teď přesně popsal. Ty věci, které v tom systému lítají, tak je dokážu pochytat, dát je dohromady a ty lidi řeknou, je tyhle, to je pěkný, to jsme neviděli. Tak tohle jsem měl vždycky. Jo. Mm-hmm. A v podstatě jsem na to odjel 50 let svého života. A pak na stáro jsem se naučil to, co jsem strašnou dobu neuměl. A ten kelner, o kterém jsme mluvili, tak ten to uměl. A já jsem to neuměl. Naučil jsem se naslouchat těm ostatním lidem a mít vůči nim pokoru. Prostě brát jejich sdělení vážně, jakkoliv si třeba nemyslím, že jsou vůči mému stanovisku superiorní. Byť si třeba myslím, že já mám lepší názor, tak před 10 lety bych vás ho ani nenechal říct, tak bych vás nenechal dokončit myšlenku a skákal bych vám do řeči a dokončoval bych vaše věty. A byl jsem fakt nesnesitelný hovado. Ale jednak nějakým fyzickým zráním, to je důležitý, ale víc stykem s konkrétníma lidma. Tohle byl jeden konkrétní člověk, od kterého jsem se to naučil. Nechci ho jmenovat, protože to je strašně známá veřejná osoba tady v té republice, tak nechci zase zas do toho nějak jako zabrušovat. Ale od tohohle super známého člověka jsem se naučil to, že ta síla není v tom mluvit, ale ta síla je v tom vyposlechnout tu druhou stranu. Jo? A já jsem tohle fakt neuměl. A jsem do dneška překvapený, jak strašně vám to v tom biznise, ale i v životě, i v soukromých vztazích, jak vám strašně pomůže to, že prostě přestanete ty lidi válcovat a začnete je brát vážně, by se dalo říct. Jo? A druhou věcí, kterou jsem byl hrozně překvapený, jak strašně mnoho lidí to nedělá a neumí. Že ono, když jste slepej, tak nevidíte, že ty ostatní jsou taky slepí, ale pak, když procitnete, tak vidíte, že je najednou 90% lidí slepých a jenom hrozně málo lidí používá ty oči ke koukání. A ještě navíc, jako to, že někoho poslouchám, ještě neznamená, že mu vlastně naslouchám, protože já to často vůbec si můžu připravovat tu odpověď a vůbec mě vlastně nezajímá, co to, ale to naslouchání jako do hloubky, že hele, já tě slyším, já tě vnímám, já tě cítím. No. Všema těma smyslama, to je podle mě jako schopnost, která jde ale rozvíjet, jo. Není to nic jako, to je jasný, někdo na to bude lepší, že jo, jasný. Někdo na tom bude horší, ale je to skill. Ale začíná to u toho, že si to vůbec uvědomíte a připustíte. Jo. A je to podle mě nejenom, jasně, že to jde rozvíjet, jasně, že to je skill, ale začíná to u nějakého jakoby studia vlastní osobnosti. Protože napřed musíte uvědomit, že to nemáte. Napřed si musíte uvědomit, že děláte ty chyby. A pak jako to můžete nějak řešit. Jak to bylo někde v té mytologii, jak byla ta skála a před ní stála ta fronta lidí, ta s tím vědkyně, věštkyně vevnitř a tam bylo napsaný poznej sám sebe, ne? To bylo taky to hlavní moudro. No ono, je to hrozný, ale oni ty nejhlubší životní moudra jsou fakt takovýhle. Jsou skutečně jednoduchý, jednovětý, jednoslovný často, jo. A blbý je, že když je objevíte nepřipravený, což typicky znamená mladý, jo? Prostě, že jste rozlítaný, máte jiný zájmy a někdo vám řekne, buď svůj, jo, jasně, buď svůj. Jo. A vlastně nevíte, co vám ten člověk říká. A i když se nad tím trochu potrápíte, tak tomu nebudete rozumět, nebo z toho nedostanete to stejný. Jo. Takže proto se fotbal a všechny ty sporty hrajou na dlouho. Protože kdyby se fotbal hrál na 5 minut, tak běhat tam 5 minut dokážu i já s mojí kondicí. Jo. Ale běhat tam těch 90 minut už dokážou fakt jenom ty kluci, co jsou připravení. A v tom osobnostním rozvoji je to úplně stejný. Ono tam neexistují zkratky,
neexistují tam prostě rychlí fixy těch věcí. To, že si něco přečtete a načtete, je skvělý, protože vám to dá ten formální, tu referenci. Prostě uvědomíte si tyhle... A je to intelektuální. Je to intelektuální. A řeknete si, tyjo, tohle já nedělám. A teďka už je druhá věc, nakolik ten nástroj dokážete použít. A to už není tak snadný. Ale začíná to u toho, že prostě se aspoň musíte zjistit, že ta věc existuje. Jo. Což mě vede i k tomu, že jedna věc je, jak to intelektuálně jako si to načtu a tak. A ta prožitá věc a ten prožitek je něco, jasný, co potřebuje čas. Jasný. Stane se, že někdo má ve 20 bouračku v autě, tím se nahromadí jako velká událost, velký široký prožitek, který mě může posunout na dalších 50 let jako někam, kam se třeba člověk, jiný člověk třeba nedostane. Ale jo? Posune vás to jinak ve 20 a jinak ve 30 a ve 40 jo. A v 50. Jo? Mm. A mimochodem to je jedna, můžem tady dát do toho jednu manažerskou poučku. Je největší štěstí v kariéře spočívá v tom, když vaše kariérní stáří kopíruje vaše fyzické stáří. To znamená, když jste ve 20 tam mastíte excely, prostě tak to je v pořádku. A když ve 30 velíte třem lidem, to je v pořádku. Když ve 40, 80, tak to je v pořádku. Ale v pytli, když je to naopak. A když je vám prostě 58 a jste pořád juniorem v tom oddělení a nad váma jsou prostě ty 25-letý kluci, tak je to prostě strašný. Ale je to i blbý v tom, že vy té organizaci nemůžete dávat ten svůj klid a vhled a tu zkušenost, protože ona se vás na to neptá, protože ten poslední junior. Jo. Takže ano, všechny ty život formující okamžiky jsou dobrý, když vás nezabijou teda, nesmí vás ta bouračka úplně rozmašírovat, ale je úplně ideální, když přijdou v čase, kdy už jako byste jako osobnost na to zrali. A jsem adekvátně na to dokážu reagovat a jo. A vytěžit z toho to skutečné maximum. A ono se taky neděje asi náhodou, že jo, jako na druhou stranu. No to nevím, ty. Trošku do ekonomie, jestli máme ještě čas. No jasný. Jo. Je dvojka, tak počkejte, já jim jenom zavolám, jo? Že se nezúčastním. Aj, jestli jste napojený ještě, tak bude. Jo, v pohodě. Voláte do sítě jiného operátora. Čau, čau. Čau, prosím mě, promiň, já jsem ještě na jednačce, asi to dneska nestihnu, ale zavolám tě odpol, jo? Hodné, děkuju, papa. Vyřešeno. Tyjo, geniální. Jsem chtěl tykat. Odkud čerpáte energii? No, ze spánku. Ono to zní jako debilita, ale spánek je největší dar, který máme všichni. Je to největší nástroj, který máme všichni a strašně málo z nás ho využívá. Jo? Prostě... ono fakt záleží na tom, v kolik jdete spát a co v té posteli děláte, jak dlouho v ní jste a tak dále. A úplně bez ohledu na to, jestli to jako vydržíte nebo ne, ono prostě tím spánkem začíná a končí strašně moc věcí. A když tomu tělu ten spánek nedáte, tak jako už to pak nejde dohnat. Jo? Je to takový to... jako když se nenaučíte bruslit prostě jako dítě, tak z vás asi hold nikdy nebude dobrý hokejista. Jo. Tak a na tom spánku já miluju to, že to může dělat každý. Jo, když ty lidi řeknou, že chodí dvakrát týdně na šiacu a stojí jedna lekce 1500, tak řeknu, tyhle to je dobrý, ale pro spoustu lidí problém. Pořádně spát umíme každý a můžeme každý. To znamená jít do té postele včas, zatáhnout si, udělat si tam fakt černo, a nedělat tam nic jiného, než spát. Prostě tak to mně připadá fakt jako životní rada dobrá. Tak jo. Já se dobím v posteli spánkem. Mm-hmm. Mě to vede k vděčnosti, že si jako uvědomit si, že my tady vlastně ten klid a prostor na to máme. Že třeba, kdyby jsme byli v Bagdádu, nevím, někde, kde se váleční prostředí, tak tam se ani tuhle základní potřebu nedokážu naplnit. No a teď si představte, co to s těma osobnostma dělá. Ta spánková deprivace prostě dobře, tak jsem... Nevyspal jsem se o víkendu, protože jsme někde pařili, tak do středy jsem špatný a pak se zase dám dohromady, ale když tam takhle žijete 6 let, já si tak vůbec neumím představit, co to s těma dušema,
těch lidí prostě dělá. Jo. A ta kvalita rozhodování je úplně jiná, že v těch situacích je to... Jo. Ten mozek nefunguje zkrátka. No. A nejenom mozek, ono nefunguje nic z toho těla, jenomže my klameme samozřejmě pohybem, takže ono to na tom člověku jako nepoznáte. No. Když si řeknu tvůj, nebo váš teda nejlepší den v životě, na který si vzpomenete, a nejhorší den v životě, nějaký okamžik? Nejhorší den byl určitě, když jsem, jak jsem tady vyprávěl o tom bankrotu té mý firmy, tak když jsem se rozhodl, že se teda nezabiju a rozhodl jsem se, že teda se s tím neštěstím porvu a že to budu řešit nějak, tak jsem prostě začal strašně intenzivně pracovat. A ono je to trošku jiná otázka, jiná odpověď než ta dobíjecí, ale na ní by mohla následovat otázka, a co v životě jakoby nejvíc funguje pro úspěšný a příjemný a spokojený život. A ona je to ku podivu práce. Jo. To zní úplně jako paradoxně, že nejlepší hodnota je spánek a nejlepší využití času je práce. Ale ono tak opravdu je. Jo. Protože oboje prostě mají úplně fantastický účinky. Takže já, když jsem byl v tom bankrotu, tak jsem si řekl, no tak jediná cesta z toho ven není se jako vybrečet, ale vypracovat. Takže jsem začal opravdu dřít jako úplný hovado, ale zase jsem to přehnal samozřejmě a stalo se mi, že jsem usnul za volantem a prostě stál při mě pánbu a všichni svatý a jel jsem manželky autem někam na Moravu za nějakým novým klientem rozvíjet nějaký nový biznis. A prostě usnul jsem za tím volantem. A Tesla to nebyla. Ne, to ještě ne. A no, byla to Q7, takže kdybych bohužel někoho potkal, tak by to bylo hrozný. Jo. No a to auto prostě, zbudil jsem se na, jak jedu na benzínku. Takže domů jsem sjel prostě, jo, bejt to o 500 metrů dřív nebo dál, tak jsem se tam válel někde v lese. A takhle já jsem usnul prostě a zbudil jsem se, když jsem měl tam. A to jsem řekl tak a dost. Pracovat je krásný, ale někoho přitom přizabít by bylo hrozný. Takže tohle byl jako opravdu blbej zážitek, který bych jako nechtěl zažít. A asi nejlepší zážitek byl ten, když jsem po nějakých těch zdravotních problémech po docela dlouhý době šel z té nemocnice domů a mohl jsem si sám vzít jako něco z ledničky a sám si dojít na záchod a nemusel jsem jako nikoho o to prosit, jo. Tak to bylo opravdu opojný pocit znovu nabitý svobody. A soběstačnost najednou. Jo. Teďka trošku skáču ze života do peněz, jako investování. Ale vlastně se vracím na to, co jsem říkal. Jestli bys, jak jsou ty bankovní vlastně instituce a decentralizované instituce nebo technologie, řekněme, tak komu jako třeba důvěřujete třeba Borbudu, abyste důvěřovala víc, jako komu byste nechala spíš tu správu třeba těch peněz, nebo nevím, se tam... No, ono to... Řízení rizika, protože takhle ta otázka stojí, má to je jako popsaná disciplína. Prostě musím tomu problému rozumět, musím přesně vědět, jaký ty rizika ten systém obsahuje a pak je řídím. A mně pořád ty rizika těch centrálních institucí připadají smysluplný a snesitelný a nejsem prostě takovej ten úplnej prepr, který by měl doma prostě 100 plechovek s fazolema, 2 ručnice a 5 kilo zlata jako v zlatých valounech. Jo. Já si myslím, že pokud nastane konec naší digitální civilizace a je tady na tom covidu jsme viděli, že by to zase taková práce nebyla, jo. Že stačilo, aby ten virus byl o fous jiný a on možná ještě bude. Jako, jo. A celý se to otočí, tak kdyby ta smrtnost byla jenom o fous větší, tak tady teď sedíme v plynových maskách a nebo nějakým návratu do reálního života se nám ani nezdá. Jo.
Takže jako na tom je vidět, že prostě skutečně ta naše civilizace, která vypadá strašně robustně, tak je to prostě možná jenom statistická chyba v nějakém geologickém věku Země. A tak jako si ty brontosauři mysleli, že to mají navždy, tak a my děláme možná stejnou chybu. Jo. Takže jasně, ty civilizace jsou vratky těch sofistikovaných civilizací, které zanikly bez nějakého zjevného vysvětlení. Už tady před náma hromada byla a nikde není řečeno, že zítra buď nepřiletí meteorit, nebo že ten virus v té Indii prostě vofous ještě zmutuje a vrátí se do toho západního světa s takovou silou, že znemožní třeba jednu zemědělskou sezónu a je vymalováno. Jo, takže prostě my nepřežijeme bez toho, že by se zastavilo to zemědělské kolo. My nemáme zásoby na 20 let. A nejsme vůbec jako připravení na to, že bychom žili příští 3 roky z pár zrníček rýže. Ono bychom přežili, jo, ale my to nemáme tady mentálně. Takže tohle si myslím, že jako je velký problém a pokud k němu dojde, tak jestli má člověk nějaký aktiva centrálně nebo distribuovaně, bude úplně jedno. Mm-hmm. Že jediný aktiva budou ta sekera, ta pixla s těma fazolema. Mm-hmm. A když se podíváte, kdo ty instituce a ty státy řídí, máte v ně důvěru? Třeba tady konkrétně v Čechách a ve světě? Jako Důvěru je strašně silný slovo, protože je citově zabarvený, jo. Ale Spíte v klidu, když se jako podíváte, je jak... to pro mě tolerovatelná míra rizika. Je to jako důvěru bych do toho netahal, jo, protože ta důvěra je pro mě jako už moc pozitivní slovo a takový vztah k těm institucím nemám. Ale myslím si, že když se česká koruna začne zmítat v předsmrtelný křeči, takže to uvidím dlouho dopředu, že se podle toho zařídím. A jaký máte vlastně názor na Evropskou unii jako celek, který je složený ze států a hospodaří nějakým způsobem? Čím jsem starší, tak tím víc si říkám, jestli je to realistický. Jo. Protože já se prostě necítím jako Evropan. Já se strašně snažím a když přijedu do Rakouska, tak se tam cítím jako cizinec. Když přijedu do Chorvatska, tak se tam cítím jako cizinec. A tady se cítím doma. A není to o schopnosti se domluvit, protože nějakýma řečma mluvím a i v tom Chorvatsku se dobře domluvím. Ale ten vibe je natolik jiný, že každou maličkostí nám to vlastně říká, seš tady vítaný, ale nejste doma. Jo? A tohle si myslím, že je něco, co ty otcové zakladatelé té Evropské unie trochu podcenili. A podcenili to proto, že oni tenhle problém nemají. Oni prostě, když se odstěhujeme dva do toho Bruselu, tak za 10 let už se tam taky budeme cítit jako doma. A naopak tady se budeme cítit divně. Jo. Takže všichni ty lidi, kteří se pohybují v těch centrálních evropských institucích, tak oni jako jsou v rámci jednoho ekosystému. Ale zapomněli cestou někde těch 400 milionů lidí, kteří to naprosto necítí. A myslím si, že volný pohyb zboží osob kapitálu je skvělý fenomén, ale teď je vidět, že už 20 let jako přešlapuje ten systém na místě. Ten Brexit je vyústěním toho přešlapování na místě. A já si myslím, že jsme fakt na křižovatce, že jako není vůbec jasný, že za dalších 10 let ta EU bude mít stejný počet členů nebo větší. Já si myslím, že klidně může mít poloviční. A byl bych strašně rád, kdybychom my pořád byli v té EU, kde v tu dobu bude prostě nějaký Rakousko, Německo a Francie. A byl bych rád, kdybychom my byli jedna z těch zemí, které tam pořád budou. A jestli ne, tak si myslím, že to pro nás bude jako velká trága. Že smysl to má být součást nějaký většího celku? No pro takový prdítko, jako jsme my definitivně. Jo. Z toho ekonomického jako potenciálu vy věříte třeba víc v tu Evropu nebo v Asii, nebo spíš ten západní svět, Ameriku? No, zcela jednoznačný je, že význam světa se z Evropy, kde to před 200 lety začalo, takže se postupně nám vyprchal. To tak prostě je. A když se podívám na technologické společnosti evropské, tak
kuriózně nejstarší je Nokia, která je stará 150 let, což ne úplně každý ví. Pak Ericsson, který je taky, myslím, starý víc než 100 let. No ale pak už je to Capgemini, SAP, což jsou firmy tak starý kolem 50 let. No a pak je to ta generace těch nejmladších firm, Spotify zná každý. Spotify má podle mě nějak třeba 15 let, řeknu. Jo? Ale od té doby se tady nic nestalo. Žádný fascinující evropský technologický počin. Bolt možná je ještě Estonsko, ne? Tuším. Ale nevím, jestli je dostatečně velký a významný. Jo. Jasně. Jo, nebo takže, Uber, nevím, teďka Uber asi Amerika. Uber je určitě americký, Airbnb je americký, všechny tyhle ty monstra. Prostě největší evropský technologický už se nedá říct startup, protože znovu říkám, té firmě je určitě přes 10 let, je to Spotify. Tak vlastně od té doby se tady nic nestalo. Jo? A když se dívám, co se děje v Ázii, v těch technologiích, co se děje pořád v tom Silicon Valley, byť má taky hromady problémů. Jo? Dneska, vlastně včera reportoval výsledky Apple, předtím Google, předtím Tesla. Jaká krize, teda těm firmám se nikdy nedařilo líp. Jo? Takže já si myslím, že ta debata o tom, co bude dál, už jako nám odjela, že jsme tím sociálním státem si trochu nechali vnutit jiný agendy, že hledáme důvody, jak být hodný na ty děti a jak jim to maturitní vysvědčení dát administrativně a jak hlavně jako prostě, aby jako nebyli vystresovaní a tak. No ale to v té Asii není. V té Asii prostě ta orientace na ten strašně brutální výkon se spíš akceleruje, než by končila. A v té Americe taky. Takže je zcela evidentní, že my v tom dostihu těch ani ne kontinentů, ale ekonomických sfér prostě strašně propadáme. A co nám zasadí hroznou ránu, bude bohužel právě ta elektromobilita, ve který té Evropské unii a těm evropským automobilkám hodně ujel vlak. Ne tolik Teslou, i když tou taky, ale hlavně těma čínskými automobilkama. Mm-hmm. A ono to bude úplná změna toho paradigmatu a my chytáme strašně pozdě. Až se tady potkáme za 3 roky, tak si budeme moct říct, jestli jsme ji vůbec chytli, protože to už bude jako vidět, ale teďka to pořád ještě tak nevypadá. A když si škrtneme evropskou autobranži a celý to monstrum, který je na to nabalený, to znamená chemický, elektrotechnický, ocelářský, sklářský, gumárenský průmysl, tak o tohle, když přijdeme, tak už tady fakt jako nic nezbyde, než ten Disneyland z těch hospod a z těch parků. Takže když bychom se bavili o investicích třeba na trzích, tak... Neinvestuji nikam jinam než do Ameriky. Tím jako nechci říct, chraň Bůh, tím nechci říct, že v Evropě nejsou dobrý krátkodobý investiční příležitosti. Jasně, že jsou. Pro lidi, kteří se v těch konkrétních firmách dobře orientují a znají přesně situaci v té firmě dneska, tak si umějí spočítat prostě, co s tou firmou se stane třeba v horizontu 1, 2, 3 let a můžou vydělat velmi slušný prachy a to mě vlastně nezajímá. Já hledám ty vítěze na tu dekádu až 2 a ty tady v Evropě prostě nevidím. Hrajou třeba roli Rusko a Čína jako mocnosti třeba na obchodování, jako mají velký vliv na to, jak se třeba v Evropě, Rusko, jak se Evropa bude dařit. Rusko miniaturní. Rusko je spíš takové jako oprus trochu, který prostě tak jako ježišmarja, vy jste tady zase, tak tady máte výpalný a běžte do hajzlu, jako v této poloze je to spíš. Ta Čína, ta se z toho neviditelného uslužného kuliho postupně přetavuje do našeho majitele. A my jsme si toho akorát nevšimli. Protože když se podívám třeba na to, kdo vlastní jaký podíl zahraničního státního dluhu, tak ty čínské instituce jsou tam strašně významné. A ty Američané si to uvědomujou a snaží se to nějak regulovat, snaží se omezit přístup čínských firem na americké burzy. Teď otázka je zase, jestli je to správné řešení, jestli není lepší ty Číňany, který jsou pořád komouši samozřejmě, tak jestli není lepší právě skorumpovat tím kapitalismem a těma penězma, jo? Aby prostě byli jedni z nás. Chcete tak, tady je máte. Přesně jako. Tak. Jo? Aha. Takže myslím si, že Rusko je jako spíš jako politicko
mocenská hra, ale určitě ne ekonomická. A ta Čína naopak, ta je čistě ekonomická, ale ta už ten svůj boj s náma vyhrála. My to jenom jako nepřiznáváme. My se tváříme v naší, speciálně tady v České republice, v takové té naší ignoranci a nevzdělanosti, že to tak není a ono to tak je. Jako. To bylo vlastně i s plastama, že dlouhou dobu se tam dovážely plasty do Číny a jasný. Pak Čína řekla dost a nebo se lidi uvědomili, tyjo, my jich máme hrozně hodně a nemáme jich kam dávat. No. Tak. Je něco, s čím se v životě setkáváte, co vás dokáže vytočit a děje se to ještě pořád teď? No, asi nejhorší je prostě ta věc, kterou nejde fakt nic moc dělat a to je prostě lidská hloupost, nevzdělanost, neinformovanost, protože to je strašný balvan. Jo, když někdo skutečně nemá vůbec ten systém myšlenkovej, do kterého by mohl si ukládat nějaký ideje a porovnávat je v tom systému, tak mu vlastně není pomoci. A nejde s tím nic moc udělat. Jde teda říct OK, tak on si to jako nemyslí, to je zjevný. Není mu to vysvětlitelný, to je taky zjevný. Ale ten člověk v tom systému žije dál. Samozřejmě má stejný volební hlas, má stejnou kupní sílu, má prostě stejný sociální systém kolem sebe. A ta nevzdělanost a ta zabedněnost je prostě opravdu neřešitelná věc. Takže neřekl bych, že mě to úplně vytáčí, ale je to věc, kterou považuji za jako největší problém. A vede to, jestli to správně chápu, ke vzdělanosti, ke kritickému myšlení, aby jsme byli k tomu vedení už přesně od raného dětství. Ale něco nejde, že jo? Tak US Army v podstatě 200 let pracuje s inteligenčním kvocientem a to ne kvůli tomu, že byli tak pokrokoví, ale protože si všimli, že některý ty vojáky nejsou schopní naučit ani, aby se postarali o koně. Jo. Tak se tím začali zabývat a dali si hranici IQ 83 a nikoho, kdo má IQ pod 83, nevemou, protože těma letama praxe zjistili, že není schopný prostě se naučit ani ty základní. A že to je jeden z markerů, který vlastně funguje a úplně se, no. Bez debat. Jo. Že problém je, že takových lidí je ve společnosti řádově 15%. Takže jich je vlastně strašně moc a ta společnost, nemyslím si, že s nima vlastně umí fungovat. Téma charita. Když se řekne tohle slovo, co se vám představí a jaký máte vztah? Velký vývoj, jo. Prostě opravdu v těch 90. letech to pro mě bylo takový fakt jako trochu sci-fi, protože jsem byl mladý a rozevlátý a přišlo, necítil jsem to autenticky. Jo, prostě říkal jsem, jo, to jako vím, že to existuje a tak. Ale to. A dneska naopak to autenticky cítím, že vidím nejenom, že ten stát nemůže jako obsáhnout všechny problémy té společnosti a my vlastně ani nechceme. Protože ty státní peníze jsou strašně neefektivní a jde s nima vždycky strašná šikana a jde s nima spousta věcí, které vlastně jako člověk nechce. A ty charitativní peníze jsou skvělý. A tohle mě jako hrozně baví právě na těch technologiích, že ono tady obcházet s kasičkama, chrasti, tak jako zrovna mám peníze, nemám peníze, mám náladu, nemám náladu. A když se dívám na něco v té televizi, tak poslat tu DMSku mně připadá jako prostě úplně jako minimum. Mm-hmm. A myslím, že to i dobře funguje, že ty lidi mají jako radost z toho, když vidějí, na co ty prachy jdou, a tak to mně připadá dobrý. Mě vždycky, když se nad tím tématem zamýšlím, tak dřív by to bylo tak, že bych bezdomovci na ulici dal peníze a tady si něco za to kup, ale moje zkušenost mě vedla k tomu, že ten člověk šel si koupit pivo, že jo. No, takže dneska se na to snažím dívat tak, že hele, radši těm lidem dám nějaký nástroj, kterým si tu rybu uloví, že jo, nějaký prut. A to je hrozně těžké. A to je strašně... To je opravdu... Jako musím říct, že mně se třeba strašně líbí, jak dělají tu charitu v těch Spojených státech, kde nejde úplně oddělit od náboženství. Tady jeden z problémů, který tady ten komunismus za sebou zanechal, je jako vysoká míra nedůvěry vůči náboženství a církvím, řekněme těm klasickým. Křesťanství a spol. Že oni v té společnosti místo mají. Jo? A my tím, že jsme je úplně vymastili, tak jsme ten takhle získaný prostor ničím nezaplnili. A
Já jsem se vlastně s takovou nejhezčí charitou setkal právě v té Americe prostřednictvím těch církví. Jako ta první věc, že se ty lidi musí najíst, napít a někde bydlet. Jo? A pak můžou řešit něco ostatní. A v té Americe to hodně ty církve dělaly. Takže napřed mě to jako hrozně zajímalo jako cizince a člověka, který to jako nechápal a neznal z Česka. A tak jsem tam prostě na ty charitativní večeře prostě chodil a bavil jsem se s těma lidma. Prostě mně to přijde hrozně hezký, když tam někdo prostě udělá prostě nějaký lasagne doma, prostě zabalí to do toho alobalu a přinese to tam. A sdílí to vlastně sdílí s tím. To prostě, jo. Ale celá ta komunita, jo. Mm-hmm. Není to takový, tady máš stovku a kup si pivo, ty hajzle, já jsem vlastně nad tebou. Ne, já jsem to přinesl, mm-hmm. to nemohu přinést, mm-hmm. protože to prostě nejde, ale sežerem to spolu a popovídáme si spolu a ten večer jsme vlastně jako na jedné lodi a tak, jo. Já vím, že se tím nezacelí v té společnosti všechny ty díry, to nejsem blázen, jo. Ale přijde mi, že tohle nám hrozně chybí a že tím, jak jsme ty církve zdecimovali a ty církve se jako nestihly zatím ještě úplně obnovit, tak to hrozně vidím jako něco, co nám tady dělá neplechu. Já si uvědomuji zatím tu komunitu, jaká vzniká kolem přesně toho, no, a že si myslím, že to je to, co nám jako chybí, a co se teďka vytvořilo v té koronavirové krizi, že vlastně jsme najednou začali na sebe natahovat taky ty bubliny lidí, na kterým nám záleží, a začali jsme s nima scházet, protože to pro nás bylo bezpečné a mohli jsme sdílet, tak. Jak se máme, jak se nám daří, tak. A vzájemně se třeba podporovat i třeba finančně, jo. Že to je to, že jako přetrhat něco je takhle, jo, ale pak to znova vybudovat, jo, to je hrozně těžký. Jako. Takže tohle mě mrzí moc, jako, že o tohle jsme přišli. Přemýšlím si, je nějaká cesta, jak se k tomu vrátit. Ale vůbec si to neumím představit upřímně. Jo, protože prostě to je zrovna jedna z těch věcí, které se nejsnáz předávají v té rodině. A když ty rodiče nechodí do kostela, tak jak to dítě začne? To je vzor. To je prostě obtížný. Jo, určitě můžou, když budou nějaký skvělý církevní školy, ale opravdu skvělý, tak můžou ty děti přitáhnout, ale já to nevím, jestli takhle je. Ale prostě tam ty etický a duchovní a morální a náboženský věci samozřejmě vždycky předávali primárně v rodině. A to jsme rozbili, no. Přijde mi to, že tam to je mnohem víc autentický, když se radím ještě k té charitě, to, že někomu pomáhám, sdílím to, co mám, než třeba řekněme nějaký korporát, který má oddělení na to, že se zabývá, ale ví se, jako, že vlastně s těma zaměstnancema to vůbec nerezonuje, že tím je to úplně jedno, my to děláme. To nemůžou ovlivnit většinou, je tam nějaká paní, prostě, která je taková ta rozjásaná prostě aktivistka, všichni z ní mají tak pololegraci. Když to v těch menších komunitách. Ale ono je to i pozor, ono je to i o té náplně. Jo? My jsme v těch kostelech v té Americe, každý ten kostel byl jako prostě jiný. Samozřejmě žádný nebyl gotický, honosný, jako známe z Prahy, ale byly to prostě nějaký stavby, které sloužily k svému účelu. A spousta z nich měla ve sklepě tělocvičny. Takže my jsme chodili do kostela hrát volejbal. Ale prostě do kostela. Mm-hmm. Jo? A měli tu možnost právě i ty děti z těch nejchudších rodin prostě a neběhali po ulicích a nedílovali drogy, ale prostě byli v kostele, někde se tam najedli nějak, zahráli si prostě ten volejbal a strávili tam jako kus dne. Jo. A taky další věc je, že to vede k tomu, že se všichni v té komunitě líp znají. Dneska prostě trošku ten svět vede k tomu, že ty lidi přijedou autem před barák, z toho baráku, prostě z auta vlezou do baráku, zaklapnou za nima dveře a vlastně se, kdy pokud nemají psa, nevenčej psy, tak se ty lidi neznají, protože nekorzuzujou prostě po těch malých městech a neříkají dobrý den, jak se máte. Jo. Takže tak církev prostě dodávala i tohle a o to jsme taky přišli. To vlastně vede k jaký rovnosti, ne? Ono to je teďka před Bohem, že jo, se bavíme, jako činím jsme si rovní před Bohem. Ale vlastně vede to k tomu, že ať žiješ na ulici, nebo seš, já nevím, máš firmu 300 zaměstnanců, tak prostě všichni se sejdeme v tom kostele, zahrajeme sem ten fotbal, jasný. Dáme si to jídlo dohromady společně jasný. A všichni prostě jsme si všichni rovní. Poslední dvě otázky. Kdybys věděl, máš rok života před sebou, tu sezónu, celou ty 4 sezóny, čtyřroční období, co bys chtěl ještě stihnout nebo udělat? Jak bys to strávil? Já tím, že jsem to zažil,
tak vím, že bych chtěl žít úplně normální, obyčejný život. Když bych chtěl, tak tu neděli úplně proflákat a prolenošit a jít se psem a s rodinou a s kamarádama a vlastně užívat toho každého dne, protože ono větší dar, než ten hezky prožitý den není. A já bych určitě od toho života se nesnažil získat víc, protože vím, že žádný víc neexistuje. Takže poselství, který by si mohl třeba dát těm generacím, který přicházejí, jaký by to mohlo být? Co bys jim vzkázal? Žijte. Co byste jim vzkázal? To vůbec nevadí. Prostě žijte. Žádný tajemství na život není, žádný lifehack není. Prostě dělejte to, jako to děláte. No, to bude fajn. Okay. Tak jo, díky moc za rozhovor. Já moc děkuju, ale bylo to strašně fajn. Thank you.